tak a kluci nám rozběhli svůj první pokus, košík ve vodě, zhruba 16 vteřina, počkáme si na vodu ze stroje, zhruba 10 vteřina, je to velice pěkně rozběhnutý pokus, uvidíme, jak si kluci poradí s nástřikem. Voda ukončí 20 vteřina, na levém proudu nám to trochu kráší, ale uvidíme, jak si s tím poradí, ano. A máme zde konec, počkáme si na vyjádření rozhodčích a výsledný čas.